Zajímavé, že když si vzpomínáme na některé lidi, tak se přitom usmíváme. A to je taky samozřejmě případ Květy Fialové, protože to bylo sluníčko, to bylo velké, ale co vám budu vyprávět, vy to všichni dobře víte. Ovšem, my teď zmizíme, protože sem na jeviště přichází další sluníčko, které ti chce jednou písničkou poblahopřát. No sluníčko, je to normální kluk, že jo? Je to kluk, který krásně zpívá a který si váží toho, že dneska večer ti může touhle písničkou, kterou vy všichni určitě znáte a možná si ji taky zablokáte, poblahopřát. Zbyněk Drda a Tačiná řečí. Dobrý večer, dámy a pánové. Tady se to tak všechno vytrácí a host. Teď tady zrovna máme takového hosta, bych nerad, aby ta dáma odešla s prázdnou, protože to je dáma. Jenom to jméno, ono stačí jenom křestní jméno říct. A už se člověk směje, Uršula. Uršula Kluková! Tak co? Dámy a pánové, my jsme byli v pátek v Aši. No, a já jsem tam něco krásně slyšel, byl jsem mrtvej smíchy. Já bych si to hrozně přál slyšet znova. Vážně? Ano. No, já jsem tady chtěla připravit, teda ne tady, ale v Aši jsem chtěla připravit lidi na Vánoce. No, a chtěla jsem jim jenom říct, čeho se mají vyvarovat. Tak teď to řeknu i vám. Prosím vás, tak ty Vánoce, jo, musíme se na ně těšit, je to krásný čas, jo, a my si říkáme, když už jsme starší, no tak co, děti odešly, tak na co budeme strojit stromeček? Vždyť je to zbytečný, a dneska to stojí velký prachy navíc, jo. Teď to opadá, že jo. Teď jehličí se zapíchá do koberce, ani se to nedá. Na co budeme kupovat stromeček? Stačí, když si koupíme větev, dáme ji do vázy a máme taky krásnou výzdobu, že jo.
A další rok si řeknu, na co budu kupovat větev. I to bylo to samé jako se stromečkem. Zase bordel, zase to stálo prachy, zase to opadalo. No, na co větev? No tak uděláme si štědrovečerní večeři a stačí, ne? Dobrý, no. A další rok si řeknu, na co budeme dělat štědrovečerní večeři? Vždyť to bylo úplně zbytečný. Vždyť za 3 dní už to nikdo nechtěl jíst, takovýho žrádla, co jsme nakoupili, co to stálo peněz, víte? No to je přeci hrůza, cukroví ještě v dubnu, už to nikdo nechtěl, plný popelnice. Namažeme chleba máslem a hotovo, ne? Kvůli Vánocům budu dělat nějakou štědrovečerní večeři. A další rok si řeknu, no na co budu mazat chleba máslem? Vždyť je to úplně zbytečný, na co se budu ráno oblíkat a večer slíkat? Vždyť to je kvůli tomu, že jsou Vánoce, vždyť já můžu být celý den pyžamo, ne? A další rok si řeknu, no na co budu chodit na záchod? Vždyť tady v posteli je místa dost. Takhle se slevuje, slevuje, víte, a nakonec to dopadne tak, jak jsem teď řekla. Takhle to vždycky končí a to končí strašně smutně. Jenom když jsem už tady mezi vámi a přišla jsem a tohle to ještě neznáš, tak bych vám dala takový malý vánoční dáreček. Jak ušetřit? Je to, prosím vás, můj vynález, jo? Tak je to strašně jednoduchý. Koupím si notýsek a tušku, jo? A nosím to pořád sebou. Teď je najednou předvároční schon, jo? Už všichni nakupujou a dárky a jídlo. No a já jdu a teď vidím kapra. Kolikže to stojí? 400 korun. Haha! Vydržím to bez kapra a zapíšu si 400 korun, jo? No, no, jdu dál a teď vidím další. Jo, kluk chtěl tohle auto, ten můj vnuk, on by taky chtěl všechno, že jo? Teď chtěl tohleto, no jo, to je na dálkový oblak, kolik to jsou? 2000? No co pak, jsem blázen, já mu dám auto. Ani ještě nevyluxoval, nic, zapíšu si 2000. A takhle, víte, chodím a zapisuju, samozřejmě něco koupit musím, že jo? Ale ne všechno. A nakonec zjistím, že jsem ušetřila 10 000. Sice je nemám, ale ušetřila, tak prosím vás, mějte na paměti. Musíme šetřit. A teď, já když se dostanu ke slovu, tak mě nějaká kytka nebo dredy. Řeknu, kratoučky, jo. Přijde paní k lékaři a povídá, pane doktore, mě to je žinantní, víte, ale já na některých místech tloustnu. Pan doktor se na ně podívá a podá, no tak na ty místa nechoďte. Stojí fronta na Ursulu, ale jak přichází pan dirigent, vím, že já odcházím. Let's go.
Večerní na hodinu, když jsme zvedli vám, tak si to řekl.